Dneska bych vám rád ukázal, jak se loupe správně bílý chřest. Já jsem zvyklý si pomáhat tady tím hrncem, takhle si ho otočím, chřest dám na něj a společně tady s tou škrabkou, která je ideální na loupání chřestu, ho začnu loupat. A než přistoupíme k loupání chřestu, tak ho ještě důkladně omyjeme studenou vodou. Neloupeme úplně celý ten chřest, necháme jenom tu špičku asi tak do 3 cm a od těch 3 cm dolů ten chřest oloupeme. Loupeme opatrně, jednu šlupku za druhou, levou rukou pomalu ten chřest otáčím. Až oloupu všechny ty chřesty, tak je ještě důležité tady ten konec zaříznout. Zhruba asi tak 2 cm. 2 cm. Takhle připravený chřest potom vaříme. Vaříme ho ve várce z vody, cukru, másla a citronové šťávy. Ani ty odřezky a ty šlupky ovšem nevyhazujeme, protože z nich uvaříme vývar a z toho vývaru skvělou chřestovou polévku. Vařený bílý chřest potom používáme buď jako samostatné jídlo, například s holandskou omáčkou a novým bramborem, anebo i jako příloha, buď k masu, anebo k nějakým rybám. Takže se ničeho nebojte, chřest si vyzkoušejte, určitě nebudete litovat.